peníze, evropské dotace, které má dostávat firma Agrofert, nejsou z Evropské unie propláceny, to znamená, Evropská unie ty peníze zastavila a nedává je, dokonce střet zájmu Andreje Babiše nejvyšší, ale firma Agrofert ty peníze dostává. A dostává je z českého rozpočtu, dostává je z peněz občanů, přičemž není vůbec jasné, že tyto dotace budou někdy Evropskou unii proplaceny. To je šéfka Evropského hospodářského výboru, paní Ingeborg Grässle, která prostě otevřeně kritizuje to, co se tady děje. On byrokracie využívá pro své zájmy a obrací poměry ve veřejném sektoru v České republice někam jinam, než to bylo předtím. V letech 2015, 16, 17 je krásně vidět, že zisk Agrofertu klesal, zatímco objem získaných dotací rostl. A všechny ty věci, o kterých mluvím, by se v normální době objevovaly tady na tom místě. A stejně tak v Mladé frontě Dnes, ale prostě se tam neobjevují. A neobjevují se tam proto, že ty noviny vlastní Andrej Babiš. Aby se tady platili 100 miliony a miliardy ze státního rozpočtu firmě Agrofert, když přitom tyto dotace jsou zastaveny Evropskou unii, no to je přece skandální postup. Obrací toky veřejných peněz do své bývalé firmy Agrofert, ale zároveň využívá ty své kompetence, které má nad daněmi k demonstraci moci. Dříve či později se Andrej Babiš bude muset zpovídat i poslanecké sněmovně a vystavíme ho těm otázkám, které ve veřejném prostoru zaznívají.